Čus lidi, vítejte u dalšího videa z berlínského veletrhu IFA. Jak vždy se tady podíváme na nějaký ten gaming a nebyl by to ten správný gaming, kdyby jsme nezačali u Razeru. Ten tady letos má první gamingový ultrabook a vypadá šíleně na dupaně. Je to Razer Blade Stealth. Já vám o tom ale víc neřeknu, protože to si necháme do dalšího videa, který udělá Matouš. Ale co je zajímavější, je tady Acer Predator, který tady má konečně ten svůj gamingový trůn. Musím říct, že to vypadá naprosto bizárně, de facto je to trůn ze hry o trůny, který má trojici zakřivených monitorů. Vypadá to, že i dost pohodlný polstrovaný křeslo a co k tomu říct, jako prostě vidíte to sami. Slečna tam hraje, je z toho úplně odvařená, já bych byl taky. Poprvé v historii to tady vidíme takhle naživo, že když jsme tady byli dřív, tak už to měli sklizený, bohužel. A za sebe teda musím říct, že bych si to rozhodně domů pořídil. Šílenost, jak má být. A po Razeru tady máme samozřejmě i další periferie herní. Máme tady Logitech a jejich novou bezdrátovou klávesnici G915 Wireless. Jak můžete vidět, tělo je fakt skvělý, je tenoučtý, hliníkový. Na mě bych řekl možná trošku až moc široký. Upřímně by se mi víc líbilo, kdyby to byla 80ková verze, bez toho numpadu a bez těch postranních makro tlačítek. To je podle mě takový už zbytečný, ale rozhodně klávesnice sama o sobě vypadá skvěle, je designová a myslím si, že zaujme spoustu lidí. O kousek dál, u stánku Asusu jsme našli klávesnici s názvem Asus ROG Strix PBT. Specialitou tady té klávesnice je, že má PBT klávesy, které jsou z termoplastu. Ten je takový matnější, hůř se odírá a celkově je příjemnější na hraní. Zvláštností toho PBT je, že poprvé vidím, že se to takhle dává ve větším měřítku mezi mainstreamový hráče. Obvykle je PBT klávesy záležitost těch specialistů, těch fanšmekerů, kteří si vyrábí vlastní klávesnice, kupují si vlastní klávesy, které si barvějí, nějak vylepšují a obvykle to stojí spoustu peněz. Proto je super vidět, že tady máme krásnou klávesnici od Asusu, která má přesně tady ty klávesy, který si určitě zamiluje každý hráč. Klávesnice má samozřejmě mechanický spínače, což jsem neřekl. Máme tam světoznámě známý Cherry Emix v několika různých barvách, takže si vybere opravdu každý. Na dotek jsou perfektní, jsou tady u té klávesnice zrovna jsou potichonký. Výborná volba, pokud sdílíte s někým pokoj nebo máte přítelkyni, která potřebuje vedle vás spát. No a nakonec tady máme společnost Lead Gaming, která má skvělý slogan, ten zní We are Vikings a jak můžete vidět na těch herních periferiích, tak slovo dodrželi, protože ty periferie vypadají skvěle, nebo ty jejich krabičky jsou vikingsky tematický, dokonce Tears Armory, což je šotek, který že ho vyráběl Vikingům zbroje, čili úplně to sedí. Kdybych se měl kouknout na tu kvalitu těch periferií, tak musím říct, že to je taková ta lepší střední třída, Matouš by jistě se mnou souhlasil. Nepůsobí to vůbec lacině, působí to skvěle, klávesnice jsou mechaniky, neříkám, že jsou tam Cherry Image spínače, ale rozhodně mechaniky jsou. Vypadají skvěle, ty myši taky, mají dokonce RGB podsvícený podložky pod myši. Sluchátka jsou na tom taky dobře, je vidět, že se na tom dále záleží, protože kromě plastu obvyklýho je tam, jsem tam nějaký ten kov. Ty náhlavní mosty jsou kovový, sluchátka jsou pohodlný a bohužel si teda nemůžeme zkusit, jak skutečně znějí, protože nejsou do ničeho zapojený, což je trošku škoda, ale na druhou stranu si myslím, že tady ty periferie jsou přesně to, co většina lidí vyhledává. Ještě taková malá vsuvka tady Lead Gaming. Asi si říkáte, ježiš, zase další levná Čína, ale to byste se zmýlili. Tady pán mi dal asi 15-minutovou skvělou přednášku, nejlepší, co jsem zatím zažil, o tom, jak to vyrábějí, designují v Dánsku. Dal mi k tomu celou historii, jak jsou produkty pojmenovaný po vikingských bozích, artefaktech, lodích, hradech v Dánsku, naprosto famózní. Samotný prodej této značky by měl odstartovat ve světě někdy v lednu příštího roku. Já doufám, že se to dostane k nám na Alzu, protože rozhodně bych si je chtěl vyzkoušet. Takže to by byl náš Gaming na IFA v Berlíně 2019, já jsem naprosto spokojený. Musím říct, že asi nejvíce mi líbil právě Lead Gaming, který jste teď viděli. Řekl bych vám, abyste se sem přijeli sami podívat, ale zítra to končí, takže to bohužel asi už nestihnete. Každopádně přejďte příští rok, rozhodně to stojí za to.